Ahoj všichni, tady Lucy z Lucy Fine Arts. Já jsem se dneska rozhodla natočit vlog, nebo v kterém vlastně budu pokračovat až ještě zítra, protože se bude jednat o můj průběh 24-hodinového readathonu, který pořádá She's a Bookaholic blog, vlastně Tera. Já jsem na něho teď náhodou narazila na Facebooku a rozhodla jsem se, že se ho zúčastním, protože neděli mám úplně krásně volno, nemám žádnou práci, nemusím vůbec nic dělat. Takže můžu celý den číst, takže teď jsem si šla do svojí osobní knihovničky vybrat nějaký krátký knížky, který se pokusím teda přečíst. Ty vám teď ukážu a pak se ještě teda půjdu podívat do čtečky, jestli tam nenajdu nějakou krátkou knížku třeba v angličtině. A tak jako budu dokumentovat celý tady tenhle průběh, tentokrát teda formou videa a ne článku, jak to většinou dělám. Takže uvidíme, co z toho vyleze. Takže tady je můj sloupeček. Jsou to čtyři knížky. První je opravdu kraťočka, má asi 130 stránek. Jacinta Caruso, muž, který kradl rukopisy. Mám ji z levných knih už strašně dlouho, takže možná je na čase ji konečně přečíst. Pak tady mám, to jsem vám minule ukazovala v Bookhaulu, myslím, vlastně Edgar Allan Poe. Já mám Kivadlo a jiné fantastické povídky, ta je celkem taky krátká. Vůbec si nedovedu představit, jak vlastně on píše, jestli to bude náročné nebo ne, takže uvidíme, jestli se do toho pustím nebo ne. Rozhodně to aspoň zkusím a uvidíme. No, pak tady mám, co jste taky viděli v Bookhaulu, Zrodina kronika Lady Fuckingham, což je vlastně pokračování Lady Fuckingham. Je to opět taky strašně kratěvčký. A vlastně tu Lady Fucking já jsem přečetla za jeden večer, takže myslím, že tohle bych třeba taky mohla dát. Uvidíme, jestli na to budu mít náladu nebo ne. A poslední z knihovny, to jste viděli teďka v novém videu, ulovky z knihovny, Děvče do nepohody, P.G. Woodhouse. Ta je taky hrozně kratěvčka, nebo ta vlastně není až tak krátká, ta má asi 250 stránek, ale myslím, že to bych taky pohodě mohla dát. Takže uvidíme a pak ještě zkusím něco teda najít v té čtečce. Tak je asi 11.57, já začínám číst, vybrala jsem si nakonec tuhle knihu. Z polohy toho, co vidíte, asi můžete uhádnout, že jsem v posteli zatím. Zatím jsem jako tak prokrastinovala spánkem dost, takže se zrovna brzký start nepovedl, ale co už no. Takže já jdu na to. Takže asi o 2 hodiny později a mám přečtenou první knížku. Tady tuhletu muž, který kradl rukopisy, takže mám za sebou asi 137 stran, což není docela, není to špatný. A na to, že jsem začala číst někdy ve 12, tak myslím, že to je docela dobrý. Knížka se mi líbila, docela mě překvapilo, že na databázi má teda otřesný hodnocení. Ale mně se to líbilo, protože se tam vlastně půlka toho příběhu odehrávala v 40. letech a byli tam závodníci a vlastně závodní okruhy, který já znám, na kterých jsem byla, takže to tak jako hezky okořenilo celý ten příběh, že vlastně ty místa znám. Není to žádná úplně dokonalá knížka, ale rozhodně stálo za to přečíst. Takže já si teďka asi půjdu chvíli něco jako dělat jiného, protože musím prostě nějak se jako vymanit z téhle knížky teďka. A potom teda musím si rozhodnout, co budu číst dál. Zatím vůbec nevím, ale přemýšlím, že asi teď nezačnu číst nic z toho, co jsem si vybrala, co jsem vám ukazovala, někdy na začátku tady toho videa jste to viděli. Asi půjdu do čtečky a přečtu si The Returns of Wizard, nebo tak nějak se to jmenuje. Což vlastně je taková ta, jak to říct, no je to od ze série Dorothy Must Die. A není to hlavní knížka, jenom taková ta krátká prostě mezi doby, jakoby má asi 100 stran, takže asi se do ní pustím, no tak uvidíme. Takže asi po půlhodinové pauze se vracím ke čtení, asi čtvrt na 4 a budu číst teda knížku, která se jmenuje The Wizard Returns. Já jsem to předtím, myslím, že řekla blbě ten název. Je to od Dorothy Must Die, je to taková ta prequel novela, je to v angličtině, má to dle mojí čtečky 89 stran, ale ty čtečky to berou špatně, takže podle Goodreads
Normálně má stovku, takže já budu počítat tu stovku, co je uvedena na Goodreads. Takže jdeme pokračovat ve čtení. Takže asi o 20 minut později a přečetla jsem asi 20% z té knížky z Wizard Returns. Moc se mi to líbí. Ta poslední prequel byla taková jako nic moc, ale tahle zatím jako slibuje hodně. Je to tak krásně fantastický a prostě ten svět os. Všichni to snad známe z Dorotky. Ale já už mám docela hlad, takže půjdu šmejdit možná nějaký oběd, ale budu si asi muset uvařit. Takže místo čtení teď teda jdu asi vařit. Čáčku! Kuk! A světlo se horší. Teď už je asi 6:30, já jsem doteďka prokrastinovala. To se zrovna nebude vyjímat dobře na mém maratonu 24 hodin, což ve výsledku je asi tak 12 hodin, no ale tak co už. Dala jsem si dobré jídlo, bazalkový pesto s těstovinou a parmezánem, to bylo super. A teď se teda, pak jsem hrála na počítači, což jsem dneska dělat neměla, ale tak. Já prostě nedovedu svůj jeden číst. Takže teď já se vracím ke čtení, pokračuju s mojí milovanou čtečkou. Milovanou občas mě rozčila, seká se mě, ale co se dá dělat. A pokračuju teda s tou novelou prequel. Návrat, nebo ne návrat. Čaroděj se vrací, by to bylo v překladu. Je to teda anglicky, zatím se mi to pořád líbí. Tak uvidíme, jaký bude konečný skóre teda. Teďka je za 10 minut 10, konečně jsem dočetla The Wizard Returns. Byl to docela bezvadný, ten konec mě celkem i překvapil, takže myslím, že v následujících dnech se konečně vrhnu na druhý díl z toho hlavního cyklu z Dorothy Must Die. Nakonec to teda není 100 stran, ale 83 stran, protože 100 stran vlastně tam je ještě ke konci úvodní kapitola z prvního dílu Dorothy Must Die, kterou jsem dávno četla, takže to už jsem nečetla. Takže celkově zatím kolem 9. hodiny večerní mám 220 stran, což není vůbec špatný. A teď přemýšlím, že si asi půjdu přečíst nějaký komik s Asterixem, protože se mě nechce momentálně číst normální text. A už mě tak ty písmenka trošku lezou všude možně. Jsem hodně načtená dneska, ale snad ještě něco dám. Chtěla bych, no, minulej readathon jsem byla přes 300 strany, tady se trošku obávám, že dneska to teda nedám, protože už fakt nějak těch písmenek je na mě dneska moc. No a teď se vrhnu na Asterixa, já vám ho za chvilku ukážu. Vůbec nevím, který následující díl tam mám na čtení, takže to bude překvapení pro mě, ale to by mohlo čítat dalších asi 45 stránek. Tak snad té 300 se jako nějak dokulhám dneska. Takže tady je ten Asterix. Já šu Asterixa v angličtině, jak můžete vidět. A online ještě navíc. Takže to vypadá, že to bude Asterix in Britain. 8. díl. Se to asi půl hodiny bude načítat. Ne, zase tak tragický to nebude. Takže má to těch 45 strany, jak jsem říkala. Takže já se teď do toho pustím a budu se chvíli bavit u Asterixa, protože Asterix je vždycky super. Tady už se spí. Tady už každý spí. To až na mě, což není docela novinka. Asi za 3 minuty bude půlnoc. Já jsem toho teda moc nepřečetla. Původně jsem chtěla dočíst toho Asterixa, ale ten už se jaksi nepovedl. Přečetla jsem jenom 14 stránek a už se mě prostě nechtělo vůbec. Nešlo to, takže jsem to jako nesnažila se na to tlačit. Takže ve výsledku, protože opravdu za 3 minuty končí, nebo už za 2 minuty končí readathon, 24 hodinový readathon. Moc jsem toho nepřečetla, ale dala jsem asi 230
234 stran, což není tak špatný. Přečetla jsem teda, já se nevidím momentálně, takže nevím, co vám vlastně ukazuju. Už tady krajem rukopisy, přečetla jsem The Wizard Returns a rozečetla jsem teda Asterixa. Škoda, že jsem ho nedečetla, ale mě už to fakt nešlo. Takže 234 stran, myslím, že není tak hrozný, což já normálně jako denně nepřečtu, většinou takhle mám testovky, ale to, takhle ne teda. Jediné, co mi trošku mrzí, že se mě to nepovedlo překonat ten minulej. Tam jsem dala přes 300 stránek, byť jsem se vracela z Prahy autobusem a měla jsem prostě dlouhou cestu. Ale co už, nevadí. Tak či onak, jako jo, jsem spokojená. Určitě si Rida tom zopakuji. Taky si tam půjdu přečíst všechny vaše články, protože vím, že hodně lidí se toho taky účastnila dneska na Instagramu, všude prostě byly videa, teda videa na Instagramu, byly fotky toho, co kdo četl, blogeři a tak, a mě už bolí ruka. Už je někdo může vlogovat, to je strašný. Jsem si měla vzít selfie tyčku, někde tady mám. Jo, takže tím já končím svůj 24-hodinový readathon. Takže jestli se vám video líbilo, sledovat mě, tak jakože jak probíhal ten můj readathon, tak můžete dát video like, popřípadě teda dislike. A můžete si přihlásit odběr. A to teda všechno. Já se už tady jako 2 hodiny prokrastinuju s videama. Čeničky už prostě jako nic. Takže budu dál pokračovat prokrastinováním na YouTube, což je nejlepší prokrastinování, že? A pak půjdu spát, takže dobrou noc, nebo dobré ráno, nebo podle toho, kdy to vidíte. A pro mě to dobrou noc, takže doufám, že se vám video líbilo a uvidíme se příští video. Ahoj!